táta vždycky strašně chtěl, abych byla dobrá na té vodě. To byl prostě jeho takovej sen. Říkal, že pokud chci být nejlepší, tak nemůžu všechno dělat tak, jak ostatní. Protože to bych nemohla být nikdy nejlepší. Trenér mě vždycky před závodem řekl, že jsem nejlepší. A to mi většinou pomohlo. I když teď už vím, že už se říká každému, takže už to nemá takový účinek jako dřív. Já věřím v to, že musí přijít spoustu neúspěchů, aby pak přišel jeden velký úspěch. Bylo dost zádrhelů, který jsem překonala a beru to, že mě posunuli dál. Já mám radši individuální sporty než týmové sporty. A to asi hlavně kvůli tomu, že když vyhrajete, tak je to všechno váš úspěch. A když prohrajete, tak si můžete za to sami. Co si hrozně cením je, že se mi podařilo vyhrát titul mistra světa a ještě titul bakaláře udělat ve škole, což bylo strašně náročný a určitě jsem strašně ráda, že se mi to povedlo. Určitě nemyslím jenom na kajak, přemýšlím o tom, co budu dělat za 10 let, aby až skončím, tak jsem neřekla jenom tak jsem jezdila celý život na vodě a teď mě vemte do práce. Když stojím na startu, tak si neříkám, že chci vyhrát, že prostě vyhraju, ale spíš si říkám, že když pojedu v klidu, takže že to bude dobrý. Já nedělám věci jako všichni, já nejsem všichni.